Vojtěch Kolář se ptá, já se, já se zeptám, jo, to, a to je chytrý dotaz zrovna, teda musím říct. A, jak by pan Veselovský hodnotil politickou situaci v České republice, co se poslanecké sněmovny týče? Jestli, jestli jich tam je hodně nebo málo, nebo... No... Je, je, já vlastně... Chcete pomoct s tou otázkou? Ne, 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 já si, já si s tím poradím, ale je, Vojta... Je, ano, Vojtěch Vojtě, Kolář. Vojtěch, Vojtěchu, já vlastně vás asi zklamu, je, protože já jako mě, když budu hodnotit jakoukoliv politickou situaci v Česku, tak to bude komplikovat mojí práci. Uh -huh. Protože to rázem z toho, o čem jsme se bavili na začátku, tak to přejde do názorové věci. Uh -huh. jako, takže to bude jako Veselovský s názorem, že nevím, komunisti jako uh, jsou správně a, ta, a tím, s tím s tím názorem já budu prostě jako s planoucí jako pochodní bojovat vůči všem ostatním. Hmm, a to hmm. bude, to je jako úplně jiná hra potom. Hmm, hmm. Takže... Uh, ale můžete udělat v obličej, ne? Tak jasně. <laughs> Kterým vyjádříte svůj názor. Uh, no, uh, já teda můžu to potvrdit uh, v tom, že já třeba jsem přestal říkat, koho volím, mm -hmm. i když bych mohl, ale přestal jsem to říkat, protože je určitá skupina lidí, který potom na ty mm -hmm. moje vystoupení už koukají optikou této informace, i když jakoby obavíme, že ono to zase takovou roli jako nehraje ve výsledku. Že? No, ta, tak přesně. Hmm. jako V podstatě přesně takhle to mám já. No, hmm, hmm. no a, ale mě by zajímalo, a to určitě říct můžete, jestli, když se podíváte na posledních jako 20 25 let, tak je, jestli ta politická kultura jde jako ten vektor směrem dolů a, a nebo směrem nahoru a jsou to takhle z vlny, který se jako vracejí. Jsou to vlny. Jsou to vlny, jo. Není to tak, že je to v pořád horší a horší. Ne. <laughs> <laughs> jako eh, Horší a horší je. Teď nemůžu si vzpomenout úplně jako přesně, že bych to demonstroval nějakým jako něčím, ale děli se jako hrozní věci v devadesátkách. Politici se chovali prostě jako mnozí politici se chovali úplně hrozně, mnozí ne stejně jako dneska. Mm. To bylo nejhorší jo, za vás, 90. Ne, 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 to je A jako pak, příklad, Pak jako dál, prostě, jako, bože můj, jako byla prostě privatizace, byla privatizace bankovního sektoru, jako politici se prostě plácali jako s, s největšíma zločincema v této zemi. To je jako. Hmm. A spousta lidí zapomněla, že taky jako před kolika 12 lety byly věci veřejné. Um, no, ale to lidi zapomínají na ten z té strany často. No, ale věci veřejné byly ve vládě. Měli no. Radka Jona ministrem vnitra. Ano. Takže ale... <laughs> jako vlny je podle mě nejlepší termín. A pan Jon byl novinář, a, že? Pracoval na ano. TV Nova. A já vím, co mi řekne, vlastně se ptám, a vy jste nepřemýšlel o vstupu do politiky někdy? Mm -mm. Vůbec. Ani vás to nepadlo? Ne, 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 to by bylo ve skrze komický. <laughs> no ne, jako já prostě nevím, jako není ani jeden důvod, proč bych to měl dělat nedokážu se moc dohodnout s lidma nedokážu jako vyjednávat s lidma mm -hmm. nedokážu uzavírat moc kompromisy Chápu mm -hmm. uh, HFR se ptá jak pan Veslovský zpětně hodnotí svůj rozhovor s Medvídkem Lubomírem Volným Měl jsem ho zamáznout dřív Jo a jakože, hmm, proč dřív? ten člověk si taky zaslouží prostor, ne? Nebo měl by to teda prostor? Si žádný člověk si nezaslouží prostor. Jako určitě ne prostor v DVTV, má volně šířený platformy, kde toho prostoru má kolik chce. Takže jako v DVTV si nikdo žádný prostor nezaslouží. A v české televizi byste ho mohl zaříznout takhle? Šlo by to? My bychom to jako Tehdy ten tým událostí komentářů, jako, co jsme dělali, tak bychom to udělali. My jsme to udělali přesně takhle. Možná ještě dřív. Mm -hmm. Mm -hmm. Protože tam jako řešíte to, jestli ty vážní věci, o kterých se snažíte mluvit, jestli už je to v dost absurdním kontextu na to, abyste to zamás, protože to už prostě jako nedává žádný smysl. No a teďka je otázka, proč toho zvali. Jako čekali jste ho co, zvali? Co jste vlastně čekali od toho rozhovoru? Čekal jsem, že jako zvolený zástupce, jako poslanec tehdy ještě, že bude plus minus jako ctít zásady dialogu, to znamená, že jako je otázka nějaká plus minus smyslplná odpověď a ukázalo se, že ne. Mm -hmm. A jako takhle ještě, já jsem s tím rozhodně mohl naložit nějak jinak, mohl jsem k tomu přistoupit jako nějak jinak, mohl jsem být ticha a poslouchat ho, mohl jsem mu daleko víc skákat do řeči, ale myslím si, že výsledek by nakonec byl stejný. Nestojíte někdy před rozhodnutím, že když pozvete vlastně nějakého hosta, tak mu tím vlastně dáváte prostor k tomu, aby on říkal ty, aby říkal věci, které třeba někdy můžou být nebezpečné. A já řeknu příklad a to bylo to byl rozhovor s panem Václavem Klausem Starším. Vlastně ještě v době covidu, mhm. kde třeba z mého pohledu, tak on říkal věci, které nebyly pravda, mhm. ale vlastně dostal ten prostor a viděli to 100 tisíce lidí. No, já mám trochu problém s tím dostal prostor, protože dostal prostor znamená, jako tady si sedněte a 20 minut můžete mluvit. A to se nikomu u nás nedostane, jako až na výjimky, pokud tam prostě bude mistr světa v Excelu, tak jako tam byl teď, tak, tak, tak jo, ale politik... Mistr světa v Excelu, no. ok. <laughs> a on byl i mistr světa ve Wordu taky. To to zní jako fóra. Není, no nic, nechci, nechci odbíhat. Ale uh, Václav Klaus přece jako byl jako podrobený nějakým jako otázkám. Měl kontra otázky. Prostě jako, jako naštval se, usmíval se na mě, držel se za tváře a říkal, Ježíš, vy si myslíte tohle, prostě a tak dále. Bylo to taky jako zvláštní. A myslím si, že je správně. Uh, uh, ty lidi vzít na jako kritický rozhovor, kdy prostě vlastně jako konfrontujete je s jinými názorama, anebo s faktama a chcete po nich, aby vysvětlili, proč si myslí a proč říkají to, co říkají. Mm -hmm. Někdy se to podaří líp, někdy se to podaří hůř. Druhá varianta je ty lidi nezvat. Mm -hmm. A to znamená jako s nimi nemluvit. Mně mm -hmm. no. se příčí, jako, to takhle. Jako moje hranice, jako s kým nemluvit, je daleko, Já, takhle. Daleko, tak, daleko Takže je tam ale hranice, máte hosty, ano, se kterými byste nedělali rozhovor a máte nějaký příklad třeba? Máme, mám, mám Jedna z těch dám, který tam mluvili na té demonstraci v sobotu, tak vede, to nechci úplně splíst, ale něco, co se jmenuje Národní demokracie, nebo něco, jako prostě marginální politická strana. No a ta paní vlastně nebyla schopná se distancovat od uh, soudem jako odsouzeného prostě nácka. Mm -hmm. A my jsme se ji několikrát zeptali a v momentě, kdy ona řekla, že na tom, co on říkal, nevidí nic prostě, a on mluvil o koneční otázce židovský prostě a tak dále, u hrobu a než hrůzový, tak, uh, tak, jsme to ukončili. Mm -hmm. Chápu. Mm. A viděl jste dokument Svět podle Daliborka mm -hmm. a udělal byste rozhovor s panem Daliborkem? Ne, udělal, on je taky Udělal bych rozhovor s ním až poté, co byl v tom Vítkově filmu. Jo, ale on je taky nacionalista. Jo, vlastně. No. pan Daliborka, vlastně, jak se jmenuje celým jménem, ale to je asi jedno. Jako myslíte, že je nácek? No, no, no. Ne, jako ne, jestli jenom nacionalista, no extrémní no, celý, nacionalista ale... jako Nácek, no. No předtím, než byl uh, jako součástí toho dokumentu, tak uh, bychom s ním nemluvili. Jo, no, jo. No. Tak. Mm -hmm. No já že třeba to byl jeden z lidí, se kterým, se kterým bych si moc rád popovídal, paradoxně. Protože by mě zajímalo, co se děje uh, jako v té hlavě a bavilo by mě to objevovat a zjišťovat, no. Já, já ještě musím teda říct, že já bych ten rozhovor s ním e, zas tak moc nedělal e, o tom, co se mu děje v hlavě. To si vlastně, pardon, jako dokážu plus minus představit. Prostě, jo, jako, já, já ne, teda, mě by to jako fakt e, zajímalo, jak to, vzni, jak to vznikne, jako, jak ty myšlenky se jako... J, jako zednáři, židi, soroš, e, popírání koncentráků, jo. prostě jako cokoliv si z toho vyberte a v nějakým koktejlu to tam asi bude. To, co by mě na tom zajímalo, bylo jako jeho zkušenost s tím dokumentem. Jo, takhle, s tím natáčením. To by mě na tom zajímalo. Uh -huh. Uh -huh. Mně přijde, že ti lidi mají nějaký příběh a mě vlastně baví objevit ten příběh toho, co se jim stalo v životě, uh -huh. že uh -huh. skončili na v tom místě, na tom bodě uh -huh. v nějakou chvíli. Uh -huh. Tak to je zase objevování nějakého toho příběhu. Ale ještě jeden člověk by mě zajímal, a to je takový, taky se na tom jako lidi moc nezhodnou, jestli dělat rozhovor s panem Kainkem. No, my jsme se rozhodli, že ne. No. A proč se, se tak rozhodli? S basy. Na základě čeho? Jaký byl ten argument? Protože byl prostě vrah a je. Ten, Oficiálně je ten, vlastně pořád vrah. Ten trest, jako no, ta milost, jako asi nevím úplně přesně, co to dělá ve listříku trestů, něco tam zahlazuje, ale prostě jako soud definitivně řekl, jako, že on nějaký lidi zabil. No tak hmm. já vlastně úplně přesně nevím, o čem bych se s ním měl bavit. Mm -hmm. No a teďka půjdeme ještě jako do extrému a ještě mě zajímá jedna věc tady k tomuto. Jestli, a to mě jsou moderátoři rozhovoru, co dělí na dvě kategorie. A ta první kategorie jsou moderátoři, co by udělali rozhovor s Hitlerem. A kdyby to šlo. <laughs> no. A druhá kategorie jsou moderátoři, co by neudělali rozhovor s Hitlerem. Kdyby to šlo, udělal byste jako rozhovor s Hitlerem a... Pro ten kontext nemyslím jako v té době, ale myslím jako zpětně, třeba jestli, jestli by vás zajímalo se s ním vlastně popovídat. Oh, takhle bych to teda neformuloval. Ale jako, jako dám jiný příklad. Jako ve Špandavské věznici seděli prostě lidi, kteří byli odsouzení v, v Noremberku při procesu. Takže ano, jako s některýma z nich... 50. letech, dejme tomu, když už prostě za sebou měli nějakou jako dobu a mm -hmm. doba se posunula prostě a tak dále, tak bych jako, asi jako novinář prostě do té špandavy jako chtěl jako jít a chtěl bych prostě s nima udělat nějaký rozhovor. A jaký byl váš nejtěžší rozhovor? Slzy, prostě všechno. Jako, mm -hmm. jako naštval se, usmíval se na mě, držel se za tváře. To byl těžký rozhovor. A to já jsem myslel, že řeknete pana Ovčáčka. Peklo. <laughs> <laughs> Řeknete mi, kolik máte předplatitelů? DVTV prochází největší změnou, co existujeme. Nebudeme mít exkluzivní smlouvu s vydavatelstvím Ekonomia. A vy o tom nemůžete nic říct, co? no. <laughs> no. Zko, jestli věříte v něco EZO? Já jsem jako hodně racionální člověk, ale... Tohle prostě jsem mnohokrát viděl, mnohokrát jsem to zažil a i na sobě. Koho pan Veselovský typuje na prezidenta? <laughs> <laughs>